Ahoj lidi, já bych vás rád přivítal u svého dnešního videa a v dnešním videu zahajuji takový třívideový blok teorie, o který jste si mohem dost psali, o ty témata v tom, kde se podíváme na trojčlenku, procenta a soustavy rovnic. Takže, dneska teda trojčlenka, jdeme rovnou na to. Takže, aby jsme pochopili, co to je trojčlenka, k čemu je dobrá, tak si musíme zadefinovat dva takový pojmy. A to je přímá úměrnost, nebo úměra. Přímá úměra. A nepřímá úměra. Nepřímá úměra. Co to je? No to identifikuje vztah mezi dvěma veličinami. Řekněme, že máme dvě veličiny x a y a my o nich řekneme, že x a y jsou v přímé úměře, pokud platí, že kolikrát se mi zvětší x, tolikrát se mi musí zvětšit y, nebo naopak. U nepřímé úměry je to přesně naopak, no skoro, není to, je to napůl naopak. Kolikrát se mi zvětší x zase, tolikrát se mi ale zmenší y. Takže u přímé úměry, kolikrát se zvětší jedna, tolikrát se zvětší ta druhá. U nepřímé úměry, kolikrát se zvětší jedna, kolikrát se ta druhá zmenší. Jo, to je třeba u přímé úměry, když se mi jedna vlastnost zvětší pětkrát, tak druhá se zvětší taky pětkrát. U nepřímé úměry, když se mi jedna zvětší pětkrát, tak ta druhá se musí pětkrát zmenšit, tedy vlastně zvětšit jedna pětinakrát. Tohle je důležitý k trojčlence. Proč? Protože trojčlenka funguje jenom na tyhle dva vztahy. Jo, ona nefunguje třeba pro druhou mocninu, nedopočítáte se třeba pomocí ní nějakého obsahu čtverce v návaznosti na straně, na délce strany nebo něčeho takového. Protože obsah čtverce je A na druhou a tam to nefunguje, kolikrát se zvětší strana, tolikrát se zvětší obsah. Ale naopak třeba trojčlenka v geometrii může fungovat při podobnosti. Takže jdeme na to. Co to vlastně je trojčlenka? Proč se to tak jmenuje a k čemu je to dobrý? Trojčlenka je silný nástroj i do praxe. Jako myslím si, že i běžný, že se to někdy hodí. A je to vlastně vizualizace nějakého počítání s poměrama. Zkusme rovnou nějaký příklad. No. Úplně nějaký nejjednodušší. Typickým příkladem pro přímou úměrnost je cena a počet zboží. Jo? Když kupuju rohlík za 10 korun, tak dva rohlíky stojí dvakrát tolik, pět rohlíků pětkrát tolik a tak dále a tak dále. Tak je třeba mám, že jeden rohlík stojí 10 korun. A ptám se, kolik stojí 7 rohlíků. Je to jednoduchý, ale pro tu demonstraci se to hodí. Takže, obvykle se používá nějaká takováhle syntaxe, nebo zápis. Není závazný, ale já ho doporučuji používat. Co to vlastně... Co to vlastně jsme tam napsali? No tímhle s tím jsme si zadev tím prvním řádkem, že jsou tam dva řádky. Jeden z nich musí být úplný a ve druhém mi chybí jedno to číslo, tady to x. To je první věc. Mám tam dva, zapisuju si to do dvou řádků. Stejný veličiny pod sebe, to je důležitý. Jo, rohlíky pod rohlíky, koruny pod koruny. A jeden z těch řádků musí být úplný a ve druhém musí chybět jedno číslo. Jinak to nemůže být. Klidně by mohlo být tohle nahoře, na tom pořadí těch řádků nezáleží. Ale stejný veličiny pod sebou, jeden řádek úplný a druhý řádek právě jedno x. To je nutný požadavek, aby šla použít trojčlenka. Takže ta syntaxe vypadá prostě takhle. Jo, tady ty tečky, jestli píšete, nepíšete, to je jedno, je to jenom nějaký zvyk. Jo, stejně tak to nemusíte takhle psát vůbec, můžete rovnou vyšlehnout pak nějakou tu rovnici, kterou za chvilku vyšlehnu. Jo, ale já to doporučuji, takhle je to hezká vizuální pomůcka. Pak se tam kreslí takový šipky. Pravidlo je následující. První šipka má směr vždycky od x pryč nahoru. Druhá šipka je podle úměry. Při přímé úměře, což je náš případ, má stejný směr jako ta od x, při nepřímý má opačný. Je to takový logický, bych řekl. Není to nějak komplikovaný. No a pak se sestaví rovnice. Pro každý ten sloupec máme jednu rovnici, protože každý ten sloupec vlastně reprezentuje poměr. Nemáme jednu, to jsem řekl blbě, nemáme jednu rovnici, máme jednu stranu rovnice, jeden podíl. Tak, a dělá se to tak, že to je vlastně rovnost dvou zlomků. Rovnice, když na levý, na pravý straně je zlomek. A přičemž čitatel je vždycky tam, kde šipka začíná a jmenovatel, kde šipka končí.
Začíná u sedmičky, končí u jedničky. Začíná u x, končí u desítky. Tuhle rovnici stačí vyřešit. Tam už nic není. Takže já ji vynásobím deseti, abych se zbavil, že jo, jsem vlastně na předposledním kroku, potřebuji to vynásobit, vydělit číslem před neznámou, což je jedna desetina. Dělit jednou desetinou je násobě deseti. Takže x je 7/1 × 10, což je 70 korun. Jo, ano, klučilo. Hotovo. Takhle jednoduchý to je, trojčenka je jednoduchá věc, není to žádná raketová věda. Jak na to? Ještě jednou to zopakuju. Trojčlenka se zapisuje většinou takhle graficky, má dva řádky. Platí tam, že stejné veličiny musí být pod sebou, jo, nesmí se to nějak křížem míchat, to byste dostali nesmysly. A platí tam, že jeden řádek musí být úplný a ve druhém musí chybět právě jedno číslo, to, co chcete dopočítat. Když to takhle máte, zapsaný pěkně pod sebou, tak se tam kreslí šipky, typicky. První šipku kreslím tak, že jde od x pryč, začíná na tom řádku, kde je x a jde pryč. Kdyby x bylo v horním řádku, tak jde dolů, když je ve spodním, tak jde nahoru. Jo, to je celkem logický. A druhá šipka je podle úměry. Při přímé úměrnosti, což je tenhle ten případ, kolikrát víc rohlíků, tolikrát víc zaplatím, má stejný směr jako ta od x, při nepřímé úměře má opačný směr. Je to logický, podívejte se, kolikrát víc, tolikrát víc. Když je to nepřímá, že jo, tak by bylo třeba kolikrát víc, tolikrát míň. No, dá se to celkem pochopit. No a pak sestavím rovnice, která je jednoduchá. Píšu si rovnítko a pak to udělám tak, že to je vlastně rovnost dvou zlomků, jeden a druhý. Čitatel toho zlomku je, kde šipka začíná, tak je sedmička v tom případě, jmenovatel, kde šipka končí. Tohle udělám pro jeden sloupec, rovná se, a to samý pro druhý. Čitatel, kde šipka začíná, jmenovatel, kde šipka končí. Jo, tady končí, tady nahoře. Takže desítka. Vyřeším rovnici a mám hotovo. Ta rovnice je vždycky takhle jednoduchá. Je to jednonásobení a pak nějaký krácení, pokud to nevíde takhle triviálně jako tady. Nebo si třeba můžete ještě zapamatovat, i to jsem někde viděl, že to x vypočtu rovnou, jako to číslo nad ním, krát ten opačný sloupec a zase čitatel, kde šipka začíná, lomeno, jmenovatel, kde šipka končí. Dostanete to sami a nemusíte řešit rovnice. Ale vyberte si, co vám víc vyhovuje. Můžete to dělat rovnou, protože vždycky, vlastně, když máte tuhle rovnici, tak to vede na násobení tím číslem, který dělí to x. Takže takhle jednoduchý to je. Žádný problém tam není. Trojčlenka je grafický nástroj, který nám vizualizuje vlastně rovnost dvou poměrů. 7:1 musí být to samý jako x ku 10. Hotovo. A já dopočítávám to x. Je to jednoduchá rovnice. Takže asi tak. To je v podstatě k výkladu trojčlenky všechno a klidně bych tohle video mohl ukončit. Ale můžeme si dát ještě příklad. Jeden. Tohle bylo teda typická úloha na přímou úměrnost. Cena versus počet zakoupeného zboží. Pokud tam není množstevní sleva nebo něco na ten způsob, tak to vždycky takhle musí být. Kolikrát víc výrobků si koupím, tolikrát víc zaplatím. Je to takový signature, prostě typický příklad. Pro nepřímou úměru je typickým příkladem doba práce versus počet pracovníků. Jo, typicky, v ideálním světě samozřejmě, kde se lidi nepřekáže a všichni jsou stejně výkonní. Příklad. S dvěma bagry, výkop nějaký kanalizace, nevím čeho, trval 7 dnů týden. Jak dlouho to bude trvat s 5 bagry? X. Takže zase, všimněte si, ta úprava. Stejný veličiny pod sebe, bagry pod bagrama, dny pod dnama. Pár teček, jen tak pro oddělení symbolicky. Jeden řádek úplný, ve druhém řádku jim něco chybí. To je jenom to x. Tak, šipky. První od x pryč, vždycky. A teďka, kolikrát víc bagrů, tolikrát míň to bude trvat, tolikrát kratší doba, kolikrát víc, tolikrát míň, nepřímá úměra. Takže šipka opačným směrem.
No a jdeme, sestavíme rovnici, že jo. Já si třeba teďka x dám doleva, ono nezáleží, že jo, u rovnice můžu prohazovat strany, takže klidně pravý sloupec může být v té rovnici vlevo, to ničemu nevadí, doufám, že to je jasný. Čitatel, kde šipka začíná, vždycky x, lomeno, jmenovatel, kde šipka končí, rovná se. Čitatel, kde šipka začíná, lomeno, jmenovatel, kde šipka končí. A vyřešíme. Krát 7. Jo, chci x kol. Nahatý pěkně. No a tady mám nějaký 14 pětin. Což je 2,8 dnů. Tak je zhruba nějaký 3 dny. Jo, typický příklad. Doba versus počet pracovníků. Nepřímá odměrnost. Easy. Jo, opravdu nehledejte v tom nic. Trojčlenka je pohodová věc. Úplně. No, nebo dalším příkladem by třeba bylo doba versus rychlost, doba stahování versus rychlost připojení. Jo, když máte 100 megabit, tak to stahujete nějakou dobu, když máte 200 megabit, tak to je dvakrát větší rychlost, poloviční doba a tak dále. No a ještě jeden příklad, tím si připravím půdu tak nějak pro další video, je na procenta. Trojčlenka je silný nástroj na procenta, protože u procent toho strašně moc funguje na přímou úměrnost. Kolikrát víc procent, tolikrát větší je vlastně ta část celku reprezentovaná tím početem procent. Jo, typická, úplně jednoduše. Já třeba vím, že 20% celku je 105, já nevím, hodin, to je jedno. Na veličině nezáleží. A ptám se třeba, kolik je ten celek. Kolik je celek, takže 100%. 100% x hodin. Jo, mám zadaný, že 20% je 105 hodin a ptám se, kolik je celek. Trojčlenka je dělaná. Přímá úměrnost, první od x pryč, druhá stejným směrem, protože čím víc procent, tím větší ten čas, že jo, tím větší část je vlastně reprezentovaná tím počtem procent. No a zase, čitatel, kde šipka začíná, lomeno, jmenovatel, kde šipka končí, rovná se čitatel, kde šipka začíná, lomeno, jmenovatel, kde šipka končí. Všimněte se, že jak máte pod sebou stejný veličiny, tak vy je tam nemusíte ani psát, protože oni by se vám stejně vykrátili. Jo, protože to v tom dělení. Tady nemusím psát procenta. Procento je setina, ale já to tam nemusím psát, protože je to zbytečný. Jo, v tom dělení se to ztratí. Když tam napíšu stokrát menší čísla, protože procento je setina, tak je to B1. Jo, a já to zpátky, ten zlomek můžu rozšířit stovkou a jsem zpátky. To je další super věc na trojčlence. Ona vás odstíne od toho, jaký veličiny tam jsou, je to úplně jedno. No a zase, vynásobíme tou 105, že jo, chceme x nahatý pěkně. X je 105 krát 100 lomeno 20, to je 105 krát 5 a to je 525 hodin, pokud se nemýlím. Takhle easy, jo, silný nástroj na procenta. Nebo klidně opačně, vy znáte 100%, že odpovídá, já nevím, 50, nevím čemu, minutám, jsme u těch minut, u toho času. A ptáte se, kolik je 30% celku. Tohle jde řešit sice rychlejc, 0,3x50, ale trojčlenka to funguje taky. První otex pryč, druhá stejným směrem, víc procent, větší část celku. Čitatel, kde šipka začíná, jmenovatel, kde šipka končí, rovná se čitatel, kde šipka začíná, jmenovatel, kde šipka končí. Vynásobím číslem pod xem, x je 50 krát 30 setin, tady je dvojka, takže 15 minut. Hotovo. Easy. Jo? Nehledejte v tom nic, nic tam není. No a poslední případ, můžete si u procent to ještě můžete použít. Například, kdy víte třeba, že 30% celku odpovídá, nevím, ty vteřiny, že mám hodiny, nebo ty vteřiny, nenapadá nic lepšího, odpovídá 45 sekundám, nebo vteřinám, sekundy se používají. A ptáte se, kolik je třeba 75%. Jo, nemusíte ani vidět, kolik je 100. To ta trojčlenka nepotřebuje.
První od X pryč, přímá úměra, víc procent, větší část. Čitatel, kde šipka začíná, jmenovatel, kde šipka končí, rovná se čitatel, kde šipka začíná, jmenovatel, kde šipka končí. Takže x je tedy 45 krát, tady už skoro nejsem vidět, 75 lomeno 30, což se rovná, a i zkrátím 15, že jo, tady zbydou 3, tady zbyde 2, no a nějakých 3 poloviny krát 75, no tak to je, kolik to dosto je. Polovina za 75 je 37,5. Kde jsem blbě vybral. 112,5. Snad jo. Jo, že 37 to je 25. 112,5 vteřin. Hotovo. Takže takhle. Jo, trojčlenka, silný nástroj na procenta, silný nástroj obecně na přímou a nepřímou úměrnost. Dva řádky, stejné veličiny pod sebe, musí mi tam chybět právě jedno číslo, pak si nakreslím šipky, první od x pryč, druhá podle úměry přímá úměra, stejný směr, nepřímá opačný, sestavím rovnice, čitatel, kde šipka začíná, jmenovatel, kde šipka končí, vyřeším a mám hotovo. Takže tak. Tak jo, doufám, že jste to pochopili, není tam myslím nic složitýho. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl, co zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shranou a ahoj!